Tak na zdraví. Na zdraví. Jak kráva, ne? Mám to. Jo? Ty vole. Říkám, to Pakistán, říkám, to je. Speaking to you soon, hopefully. If you pick up, there's no business between us today then. I understand that. Mechaniker. Jo. Oh, you can hold it. I can hold it. Bravo, Kigali. Dádo, odjeď. Právě jsme dorazili na Mount Muhambaru. Bohužel jsme přišli o Smrkyho, která skolila střevní viróza, ale my bojujeme dál. Tamhle máme borce s ganou. Tamhle máme gajda. Zhruba za třetinou. Dobrý, vidíme. Jak vypadne válka. 400 metrů pod vrcholem Mount Muhambara. A za náma je Mount. What's the name of the mount? Mount Gahinga. A vidíme Kongo, Rwandu a Ugandu. Vrchol ve Rwandě, cesta z Ugandy. Tádo,
Jaký máš pocity poprvé na 4000? Ale myslím si, že je lehčí porodit dítě než tady to. Ty vole, přesný. Co zkušeně nějak vejsky? Dobrý. Dobrý. To bylo. Myslím, že se jí trápila Léďa s Matesem porodit než já do kopce. Krásný jezírko vulkanický. Tady náš guide. Ještě s náma šel voják ze zbraní a ten vůbec nestíhal dát o tempo vražedný. Tak po stopách goril. Tady lesem, forestem, pozdravte. Čest. Ahoj. Tak snad je brzo najdeme. Už máme za sebou přes 2 kilometry a pár vejškových. A zatím nic. Jdeme na goril. Že vidíme holky. Já třetí dítě rodím. The rope of hammers, and then we drive them On sand. on sand, on taprooms. Dobrý. नहीं वो तुहानो आई वो
zachycený pasti rybářů. Hledá cestu, jak se jim ztratit. Právě jsme museli zaparkovat auto před Rwenzori Mountains a dostali jsme se na policejní stanici, takže tady přebalujeme. Za náma policajti a připravujeme se na přes na Boda Boda na motorkách. Dáda v brutálním shapeu, jak po 2 porodech. Vystrašil elefanta. Vystrašil slona. Jsme vyrazili na ubytko. Do Rwenzori Mountains, Uganda. Nice. Jedeme motorkama nahoru na chatu a máme trošku problém to tady vyjet. Tak borci tady připevňují baggage on the motorbike. So, guys, I'm super curious if you can fit both of you on the motorbike. Yeah, especially with him, like, you know, he has like 2 meters. Ask if he can drive on his own. No. He can do it. That's true. Go take beer and he will drive. Tak jo, zasloužená večeře po náročném výjezdu. Těším se zítra na dolů zase. Bude výborný po tom dešti. Třeba to obejde. Co to tady pojídáte? To je neskutečná dobrá. Magnolie, kytičky? Je to magnolie, podívej. Begonia. Begony. Begonia. Ještě by mohli žít v pralese. Jsme v krásné vesnici. Co na to říkáte? Máme za sebou hike. Rwenzori Mountains za náma. A hlavně ta vesnice je krásná. A jdeme dál na šimpanze. Smrky dobroděj. Dává dětem pastelky a čokoládu. Připravuje se na svoji novou otcovskou roli. Čau. Zasloužená snídaně. Krásné čajové plantáže. Se vůbec nebojí těch aut.
Vodička. A v doby. Jo, tak jsme přes skoro lepší než ty gorily, tady ty malej, ty vole. Jdeme na šimpanze. Vejsky si drží tu 10metrovou vzdálenost. Česká ostružina. Dobrůdka. Matouš, ten cere právě. Ten cere, tam cere. I'll take it for him, thank you. Jdeme na fotbálek. Hi! Hi! Oh. Začíná být atak na naše auto trošku. Parádní den. Nejdřív u jezera, první opice, pak šimpanzi, fotbálek s místníma a nyní bazének na závěr. Výhledy od bazénu. Poslední den, slzy u očí, jak při odjezdu s dětmi. Je to smutný.
3 hodinách v autě zasloužený odpočinek. Pokus číslo 2. Zakončujeme dovolenou hezky v salonku v Entebbe v Ugandě. Cestou sem jsme museli uplatit policajta, aby nás převez. Prosím? Si dodával nějaký demografický údaj v Ugandě. Jo, takhle. To může. A tak to zakončíme asi tak, že prostě... Jo, pokus číslo 3. Zakončujeme dovolenou v Entebbe v salonku pěkně po velmi náročných 8 dnech. Tak si to zkusíme trošku zrekapitulovat. Dnešní den velmi, velmi krátce po tom, co jsme přejeli přívozem úspěšně po nějakých peripetiích, tak už kluky mě, tak já Celovečerní film. tak celovečerní film zkracujeme. Já dám 2 highlighty. Tak první, včera na ubytku, když jsme sledovali Bousku zpovzdálí, a můj osobní highlight, když jsem se konečně propasoval tou střevní virózou a mohl něco do sebe dostat. Tak jo, můj highlight bylo, že jsem se vrátil po zranění zase na mezinárodní scénu a provětrali jsme kluky z Ugandy a podarovali jsme nějaký míče. A pak takový druhý highlight, který se neustále opakoval, bylo Smrkyho velmi precizní vysvětlování komukoliv, jakýkoliv možný situace. Například policajtům, proč jsme zajeli, tam kam jsme zajeli a podobně. Takže byla to sranda s vámi, hoši, a zažili jsme to plno. Tak, můj největší highlight je, že jsem vyšel první 4000 a druhý, že mě Smrky nepoblil v noci. Tak já vyberu šimpanzi a druhá bude asi cesta s motorkama do hor. A no, nevím, co k tomu ani říct, ale bylo to velmi zajímavá zkušenost a po druhé už bych ji asi absolvoval nechtěl, takže tímto děkuju Smrkému, že radši vybral ubytování na šimpanze, který bylo tak 4x luxusnější a tak no, já děkuju vám taky. Moc jsem si to s vámi zase užil a vítám Dádu, který k nám krásně zapadl, jakožto kus do party. Těšíme se do Kyrgyzstánu. Za rok Kyrgyzstán. Čau.